Vážení rodiče, milé děti, na tomto videu vám postupně představíme všechny základní školy, které zřizuje městská část Praha 2. Jako starostka Prahy 2 vás mohu ubezpečit, že všechny naše školy jsou kvalitní, panuje v nich dobrá atmosféra a máme velmi kvalitní pedagogický sbor. Věřím, že toto video vám usnadní výběr školy pro vaše dítě a vaše dcera nebo syn budou na léta strávená ve školních lavicích na Praze 2 rádi vzpomínat. Učitel ti může otevřít dveře, ale vstoupit do nich musíš ty sám. Tak zní hlavní heslo základní školy Sázavská a zdejší pedagogičtí pracovníci k tomu dodávají i slova o šancích pro všechny. Učební plán je sestaven tak, aby rovnováha mezi povinnými a volitelnými předměty byla dána potřebami žáků, personálními možnostmi školy a její tradicí. Výuka je realizována pestrým výběrem metod, jako je klasické frontální vyučování, projektové vyučování a kooperativní výuka. Je doplňována tematickými projektovými dny a týdny napříč třídami, exkurzemi, besedami, videoprojekcemi, výstavami, návštěvami kin, divadel a koncertů. Zdi chodeb zdobí kromě výtvarných prací žáků i portréty slavných absolventů, mezi které patří třeba herci Tomáš Töpfr, Simona Stašová anebo fotbalový internacionál Antonín Panenka. Výuka angličtiny od první třídy je podpořena například dvojjazyčnými třídami nebo kroužkem angličtiny s rodilým mluvčím. Ve škole jsou vybudovány odborné pracovny jazyků, informatiky, chemie, zeměpisu, přírodopisu, výtvarné výchovy. Žáci mají k dispozici dílnu, chemicko-přírodovědnou laboratoř, kuchyňku, dvě tělocvičny a posilovnu. 20 učeben je vybaveno dataprojektorem a souborem audiovizuální techniky s počítačem a možností připojení k internetu i vnitřní síti. A zaujme i netradiční způsob výuky hudební výchovy. Předškoláčci mají své aktivity v přípravné třídě a získávají tu potřebné prvotní návyky, znalosti a dovednosti. Dětským potřebám je přizpůsoben i zvyk 20 minut po obědě poslouchat čtení pohádek a teprve po zdravé relaxaci pokračovat v práci. Naše škola má školní vzdělávací program, který se jmenuje Škola šancí. Což má zdůraznit to, že vlastně dáváme šanci všem dětem, které se k nám přijdou vzdělávat. Z dalšího důležitého bych vypíchl naše preventivní programy, které jsou zaměřeny na vztahy mezi dětmi uvnitř kolektivů a samozřejmě naše dvojjazyčné třídy, které mají pomoct dětem na prvním stupni s rozvojem jazykových znalostí v anglickém jazyce. Mimoškolní aktivity na Sázavské zahrnují fungování školní družiny i klubu. Nepřeberné řady zájmových kroužků různých zaměření, třeba anglický jazyk, kroužek s rodilým mluvčím, věda nás baví, vaření, gymnastika, stolní tenis, florbal, basketbal, míčové hry, tance. Děti jsou tu zkrátka spokojené.